rovno na, víš co je nad náma. Já vím. Tady jsou byty ještě. Tak to si dělá. Čumte na ten konec, co to tam? Co si děláte? Jdeme. Jdi. Tam je jakýsi světy. Jdi. Kámo, co to tu v tom segmentě všechno? A ještě je jedno patio To je dolů. jako atomový ukryt nebo co? A ještě je jedno patio Já dolů. mám o tomhle vůbec nevím. Jdi první. Ani nevím tam. Já už jsem tam byl, jděte. Jdi první. Jděte, už tady byl. Počkej, já zapnu svítilnu. Jdi. Já se tady na A tady už je konec. Počkej, otevři to. O, tady je to zamknuté, pozor. Kámo, prosím. Tam je to zamknuté. Kámo, to si děláte prdel. Tam jsou sklepy, tamhle to. Tak to je to ti jde. To ti jebe. Čo ti jebe? Já tam vidím, vole. Hej, ale ty vole, ty kam tady? 3 zemí 3. No však ano, tady jsme už ve sklepě. Stůjte, pojďte sem. Já jsem si ještě podíval tady, pojďte sem. A tady já slyším úplně ty rentgeny, tady slyším radiaci. Tady normálně. Rengen, ne? Pohodě se, jdeme, vole, počkej, tady je výtah. Ty kohote jdeme? To je přízemí lidi. A přestaňte to natáčet. Ale když jdete sem. Ježišmarja, tady. Ty vole, tady to úplně strašidelné. Hej Samuel, kdybys šel tady s náma, tak se postaneš a hned zdrhneš. Kámo, o tom. Jo, když tak odebírejte Sorome na TV. Jo. Kámo, počuj. Kam jdeme? Hej, kámo, jestli vůbec nikdo tu stane, vole. Jdeme. Ne. Ty vole, jdeme. Volní. A počkej. A víte, co ještě přijde? Vole, jdi pravda. Ne. Počkejte nám. Tady ještě jedno, tady můžeme ven, tady můžeme ven. Kámo, tady můžeme ven. Kámo, já to tady znám, tady můžeme ven. Pojď sem. Počkej. Jdem tam, Franko. Co? Jdem tam. Tam, tady můžeme jít a jít, tady můžeme a jít. Tam straší, určitě. Viděl jsi to oko? Viděl jsi to oko, jak tam bylo úplně vzadu? To je klasický. Jo, tady je normálně vrátnice. A tady jsou vlastně ty Já jdu, já to tady znám. A je to A vím, že je to i pověst. Víte, jak bylo tam vzadu takové to světýlko malé? Tak se říká, že to je vrak. Že to je jedno... To jsou tajné chodby, čujte. Hej, kámo. Tak to neříkej. Ani tam neklep. Tam je hudebka. Tady vedle je hudebka vlastně. Ne, tady je hudebka. Není tam hudebka. Pojď se podívat, kde jsou. Já vím. A tady mimochodem, Tam je hudebka. mimochodem, hoši. Říkám, tak čumte. Tady jsou tvoje dveře. No, to bude předat. Ani si dáte fakt ty lajky. Lezem, to ztratí. Já mám od toho klíče. Ano, tak on má o to klíče. Normálně, ale takže. A on nás tam vezme a půjdeme tam, vole. Já mám taky YouTube kanál, takže plus odběr Franta Běral. Normálně. A lajky. To je jak TV Twinks. Já jsem si myslel, že to je nějak... Kolik lajků dáme? Kolik lajků dáme na video? Nevím, 30? 30. Tak dáme míň, to nemá nějak byla. 100 lajků. 100 lajků a půjdeme do těch katakomb. Kámo, ne, ty to mě lidi ani nesleduje, tak víte co, dajte 10 lajků. A jeden to má do katakomb, ale nikomu to neříkejte. Když se podíváte, jsme týma šli. 10. Já si myslel, že to úplně cinčilo. Ale Mimochodem- ono to vede segmentem. Mimochodem lidi, víte, co se říká? Víte, co je za těma mřížema? Říká se, že tam bydlí jakýsi šílenec
A že tady už koho si zavraždil. Tady na segmentě. To musel ani v tomto segmentu je úplně kolik bytů odkryl. Jako. Hej, ale normálně, kámo, tak... Ale koho si tady už kdo si zabil a bydlí na tomhle segmentě. Bydlet nahoře v segmentu, ale teď už v životě. Ty vole, ale ty tam... Víte, že bydlí někdo v -2? Tam ještě bydlí a lidi. Tak to si já spadl. Fakt, tam ještě bydlí a lidi. A tam, jak jsou za těma břížema byla stará věznice. A říká se, že tam straší duch jednoho vězně, který tam byl na doživotí. Ale čujte, máme segment. A my jsme vyšli tady na. Čemu to nikdo neví. A to je moje přízemí 2. Ty vole, to jsme viděli. Ale tady má můžeme vlézt ještě. Kámo, tady můžeme ještě vlézt. Ale nebudem říkat podrobnosti, kde, v jakém městě to já vůbec, v jakém kraji. Kámo, ale dáme to na YouTube, potom až tady přijde. No však jo, ale... Jenom řeknu, že je to tady první segment. Ale to fakt není dobrý pocit, já to fakt nemám. Ty vole, ty segmenta, a nově to vole, já jsem nevěděla nějaký Nemyslím 10... to vole mříže, takové dveře, ještě byty a to je úplně divný, kámo. No ten půjdem, až dají víc lajků, tak no jdu pro Dominika. A půjdem Dejte více jak 10 lajků a půjdeme tam. Já jsem si to měla taky natočit na mobil. Já jsem tam znova. Hej, lezem tam znova. Klidně. Já tam dál nejdu. Já nejsem... Čau. Chceš jít s náma? Tam jsou tajné chodby, tam jsou skoro Katakomby. Chceš to, já to mám na hodně, Já taky. A nebo chceš Já taky, já to furt natáčím. Máme obě. Já to furt natáčím. My jsme naše na té věznici v segmentě a tak. To je normálně staré byty. A kámo, tady jsme vyšli ze segmentu. Kámo, reklama. To nedává prostě smysl. Tady vedle prvního segmentu nově otevřeno. Jdem tam zleva. Skladové ceny. Hodně lidí. Hej, dovlečím tam někdy Samuela. Vezmeš nás až se Samuelem. Jo, On se jo. Kámo, ale to fakt není prdel. Já jsem se díval na ty bříže. No tak nashledanou lidi.